počasí plní lidmi rekreační oblasti v okolí Máchova jezera. Horko až dusno panuje však mezi 140 chataři, kteří mají své chaty v lese, vzdáleném od jezera několik minut chůze. Pozemek, na kterém stojí jejich osada, totiž patří podniku Lesy České republiky, se kterým mají chataři už desítky let nájemní smlouvy. Před 5 lety si založili sdružení, aby se jim s pozemkem lépe hospodařilo. Nyní se asi polovina z nich rozhodla, že vytvoří družstvo a pozemek od lesů koupí. Obávají se totiž, že by podnik příště už nemusel smlouvy prodloužit. Jsme si vědomi toho, že státní pokladna je prázdnotou a že pravděpodobně každou chvíli se něco privatizuje. To by prý mohlo znamenat konec chatové osady. Mezi chataři to ale začalo vřít. Helejte, já si myslím, že to je dobrý nápad, protože já tady bydlím celoročně. Já momentálně peníze nemám. Já jsem v důchodu, budu si kupovat byt a na tu chatu prostě nemám. Předsedou sdružení chatařů je Josef Dobrý, který je zároveň starostou pražské městské části Letňany. Ten začal za sdružení s lesy vyjednávat. Podnik se prodeji pozemku nebrání, má však podmínku. V každém případě požadujeme podmínku, aby se ten pozemek choval jako celek, potažmo, aby v té aktivitě bylo zapojeno nejméně 90% všech zúčastněných vlastníků. Jenomže předsedovi Dobrému se zdaleka nedaří dát takový počet zájemců dohromady, je jich jen 60. Ostatním lidem vyhovuje, že jsou nájemníky lesů. Já osobně, kdybych to mohla koupit, tak bych si ty pozemky koupila. Ale abych měla tu jistotu, že když vložím peníze, bude to moje osobní vlastnictví a nikoli vlastnictví družstva, který může do budoucna s tím podnikat nějakým nekalým způsobem. Přestože počet zájemců není zdaleka tak velký, aby lesy mohly pozemek prodat, část sdružení v čele s Josefem Dobrým začala jednat. Písemně vyzvali všechny chataře, aby na účet sdružení složili každý 39 000 jako majetkovou účast budoucího družstva. V zápětí přišla také pozvánka na ustavující schůzi. Směl na ní ale přijít jen ten, kdo už zaplatil. Nám ostatním ten přístup nebyl umožněn, protože z řad z našich, kteří jsme nebyli přizváni, byly hlasy proti tomu, že je to diskriminace. Bylo nám nakonec umožněno, aby jsme do té místnosti vstoupili, kde se to odehrávalo, ovšem mohli jsme stát pouze v koutě a poslouchat, nemohli jsme se zúčastnit hlasování. Nešlo o nic jiného, než aby jsme zjistili, kdo má vážný zájem a ukáže ho tím, že ty peníze složí na účet, který bude přímo k tomu účelu zřízený. Na to budoucí zakoupení toho pozemku. Na účtu sdružení se sešlo přes 2 miliony korun. Tady by se mohlo jednat o bezdůvodné obohacení na straně toho občanského sdružení, neboť občanský zákoník hovoří o tom, že bezdůvodným obohacením je to, jestliže jsou vlastně vybírány prostředky bez právního důvodu, neboť prostředky se skládají na účet občanského sdružení, které ty pozemky nebude kupovat, protože tím budoucím kupujícím bude to družstvo, které se teprve chystá k založení. To není protiprávní, protože já, když ty peníze položím na účet toho sdružení, kde vím, že to je k tomu vedené, já tam ty peníze mám taky. Zájemců je však stále pouhá polovina a tak by se situace mohla jevit jako neřešitelná. Ale chataři s předsedou Dobrým už mají nový plán. Jestliže lesy budou trvat na 90%, tak nám nezbyde nic jiného, než abychom to území oddělili. Protože my nemáme zájem kupovat lidi, který pozemek pod chatama, kde ty lidi nechtějí nám přispět na to koupení, protože my nemáme ty peníze. Ani u nás, ani u Lesů České republiky se k takovéto dohodě nikdo nehlásí. Na ničem podobném jsme se nedomlouvali a je to i záležitost, která pro nás nemůže být přijatelná, protože tím by se celá ta lokalita přestala chovat jako jeden celek. Je těžké a prakticky nemožné, tak jako třeba v panelovém domě, prostě oddělit kus paneláku a zprivatizovat ho a druhou část paneláku prostě nechat vlastnicky v původní podobě. Na účtu sdružení tedy leží více než 2 miliony korun, které ale patří zatím neexistujícímu družstvu. Jeho založení však bude možná úplně zbytečné, protože v něm zdaleka nebude 90% chatařů, takže se družstvo s lesy o prodeji asi nedohodne. Možná je zatím velmi dobrá vůle a snaha skutečně ochránit ty vlastníky chat, aby pozemky pod těmi chatami se dostaly do jejich vlastnictví, ale došlo tam z mého pohledu k řadě právních pochybení. Když by někdo z těch lidí si to rozmyslel a chtěl ty peníze vrátit? Jsou jeho peníze. Takže je vrátíte? No, samozřejmě to je k tomu účelu udělaný. Platnost nájemních smluv vyprší na konci roku 2007. Lesy České republiky zatím slibují, že je automaticky prodlouží, stejně jako dalším 45 000 chatařů v jiných oblastech.
Tehdy se ukáže, zda byli chataři s předsedou Dobrým přes všechny právní chyby prozíraví.